Radci jsou ptáci, kteří patří do čeledi rackovitých a žijí převážně u vodního prostředí. My si dneska řekneme, kde všude jsme je mohli vidět v Pirátech z Karibiku. Když se členové posádky lodi Royal Fortune neboli Královské mění navzájem zabili kvůli pokladu ze zátoky mrtvého muže, tak si radci udělali hnízdo v klobouku mrtvého pirátského kapitána. Prokleté vody Ďáblova trojúhelníku byly plné prokletých racků, kteří do něj vlétli. Stejný osud pak potkal i Tichou Máří a její posádku. Když Will Turner nechával za perlou barely s mrtvými námořníky, aby podle nich navedl Lorda Becketa, tak se u nich shromažďovali hladoví radci. Když posádku lodi Providence neboli Prozřetelnost zabíjali mořské pany, tak Hector Barbosa tvrdil, že slyší jenom racky hnízdit. Já slyším jenom racky hnízdit. A co slyšíte vy? Při uvolnění Salazára z Ďáblova trojúhelníku loď Tichou Máří doprovázelo hejno racků, kteří byli duchové stejně jako posádka lodi. Tito rackové doprovázeli Máří při jejich cestách a po zlomení Poseidonova trojzubce Williamem Turnerem se rackové pravděpodobně stali znovu živými a mohli znovu volně létat po nebi.